Zdravím dámy a páni, jsem Medro, vítám vás u dalšího gameplayu u hry Far Cry 1. Že konečně jsme se asi dostali z ostrova. Tvůj kámoš vypadal docela na sraně. Sakra, víš, že v tom jedu a může nás sledovat přes můj LSI. Musíme sebou chodit. Tak jo, no. Je jich tu dost, no. Tak super. V vyšším ostrově prováděli demoliční práce. S trochou štěstí bys tam měl sehnat nějaké použitelné nálože. Bude to zní divně, ale potřebuji tady quick save. On se dobrý. Tak jo, máme něco zde. Okay. Výborně, první věž by měla být na severu. Sever. Uvidíme. What the hell? Nevadí. A ještě tady jeden. Vidím tě. Rozstřílím ti držku.
prdel s tebou! Tipný je, že já vždycky nevidím, tyjo. To je úletý. To je má úlet. Úlet. OK, Doyle, mám ty výbušniny. Výborně, první věž by měla být na severu. Teď půjdem po vodě. Že jsem vůbec střílel, že? OK, Doyle, mám ty výbušniny. Výborně, první věž by měla být na severu. Tak určitě. Už jste mě asi ztratili, že? Prostě jsem vlez někam. První věž, to tamhle to asi se tím myslí. OK. Mohl bych mít loď.
neviditelný týpek, pohoda. Prostě musíme rychle na pevninu. Je byl jeden. Jak se ti to líbí? Zatačím si na tvý mrtvole. Takový dobrý play jsem měl zrovna, kurně. Co jsem se to zandal, tyjo, a najednou nič. Slyšel jsi to? Co to sakra? Pohoda. Co to bylo? Tam je! Rozlákám tě! Jsi v pořádku? Jen si dej! To je on! Je jich tady byla. Našel jsem tě! Já tebe taky. Co chtěl říct, jsem měl nechat to říct, jo. Kolik ještě přijde? Haló? Ještě nějakou zbrojnici. Hošánci dali zpátky všechny ty náboje. Dávajte futny. Tady ještě někdo je. Co tuční hoši? Jo, tak jo. O.
Okay, to se nechám líbit. Ale nemají to hýly. OK. A sotva jsem vykoukl. Pohoda. Podis. Chce to více životu? No, ale víc tady toho prostě není. No, nevadí. Toho to nějak uděláme. Hoši šli na kebab. Where is my car? Určitě se bude hodit. Hele. Co to je? Co to je? Co to? OK. Takže já si to začnu tady odsud čistit.
Tak to byly kurně rychlí. Dobře. Hleď po stranu. Jaum. One down. Jo, tam si nevšim. To hell? Halo, on vystřelil z vody, tak to chce respekt. Nic. Bude bez tak taky ve vodě, ne? Já si tady vyložím před ním, bez těma pána.
Oh. Awesome guy. Oh, ok. Spousta věcí, dáme páni, spousta věcí. Tu mať stav. Nicméně tady bychom to asi mohli ukončit. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete lajkovat, zanechat komentář, sdílet mezi své přátelé a nech vás síla provází.